Skupina hraničáře Severina úspěšně obsadila pevnost na Strážném vrchu a vyřešila několik závažných úkolů. Také zjistila, že velká tlupa banditů pod vedením bývalého giláckého vojáka Doriena se přidala na stranu lorda Gerika a dělá za něj tu nejšpinavější práci. Mezitím král dojednal s jižními kmeny mír a vyrazil s vojskem na sever do driádích hvozdů. Lord Gerik, vědom si velké královy převahy, přijal pozvání na schůzku od tajemného jižanského mága. A právě tady začíná tábor 2015. Rozmyslte si to ještě, můj pane. Potřebujeme pomoc, Markonio, jinak neudržíme, co jsme dobili. A všechno by bylo zbytečné. Tak ty už svým mužům nevěříš? Není nás dost. A král se blíží s velkou armádou. Schyluje se k velké bitvě. Neměli bychom spíše cvičit nové vojáky, než hledat nějaké šarlatány? Jak víš, kde ho najdeme, pane? Myslím, Markonio, že on si nás najde sám. Ne, zadrž! Hledáme jižanského mága. Armáda očekává. Odložte své zbraně. Věděl jsem, že přijdeš. Byl jsem zvědavý. Ne tak často se jižani vidí takhle na severu. Dostal jsem tvůj vzkaz. Co po mně chceš? Mám pro tebe nabídku, kterou nelze jen tak odmítnout. O co se jedná? Mám moc ti dát sílu, kterou si podrobíš své nepřátele. Jak? To nech na mě. Stačí, když mi budeš plně důvěřovat. Dobře, ale co s tou budeš mít ty? Proč mi chceš pomoct? Vezmu si svůj podíl, až nad Giláckým královstvím zavlaje tvoje standarta. Nemám v plánu dobývat Gilácké království. Chci vládnout ve hvozdu. Jen potřebuji za každou cenu zastavit krále. Jedno po druhém, ctihodný lorde. S mou pomocí dokážeš všechno, co chceš. Ale pamatuj! Budeš muset obětovat více, než si dokážeš představit. A někteří tví přátelé nebudou souhlasit. Nedělej to, můj pane. Nezahrávej si s temnými silami. Nic jiného nám nezbývá. Věř mi. Dobrá tedy, spojíme své síly. Ale varuju tě. Tady dávám rozkaz já. Samozřejmě, můj lorde. Vydám rozkazy. Mí muži vyrazí za Úsvit. Jižani. Ti proradní červi. Zdá se, že dohoda o příměří jim už nic neříká. Dlouho jim to nevydrželo. Možná to jsou jenom ti, kteří nesouhlasí s mírem. To doufám. Kalif mi totiž slíbil příměří. Kalif? Mocný muž jižanských kmenů. Ten se mnou jednal o příměří. Je jich dost. Měli čas se na nás připravit. Gerik dobře ví, že s vojskem musím projít jenom tímhle průsmykem. Kolik máš mužů, Severine? Dorazili všichni, kterým jsem poslal zprávu. A ti, kterým si zprávu neposílal? Ti už dávno leží v zemi. Ti by se nám hodili také. Mrtví? Chceš povolat armádu přízraků? Určitě by to Gerika překvapilo, ale ne. Nikdy jsem se nesnížil k žádné černé magii. Pro mého otce i pro mne byla válka vždy to poslední řešení. Válka trvá přece už déle jak rok.
před touhle válkou Severina už nebyla cesta zpět. Králi, blíží se semižanská hlídka, musíme vypadnout. Myslím, že už jsme dost daleko. Severine, rozděl hraničáře do několika malých skupin a zaútočte na Garrickovy jednotky z boku. Vyvolejte tam chaos. My se vám budeme snažit získat co možná nejvíc času. Jak přikazuješ, králi? Panošík, musíme svolat všechny generály. Musím jim oznámit, že se Jižani přidali na Garrickovu stranu. Jdeme. Jsme blízko, stačí projít tímhle lesem a vpadneme lordově armádě do zad. Hral nás poléhá. Vezmeme ho s sebou. Lorde Garricku, musíme ustoupit. Mají nad námi převahu. Nepřišel jsem tu prohrát. Kalif a Dorian přijdou. Pošli tam zbytek svých mužů, jinak je bitva ztracena. Zatrub do útoku. Vyřešíme, králi! Na ně! Kryjte ústup! Zrádný kalif se musel přeplavit Syrianským mořem. Na jihu nepřišla žádná zpráva, že by něco napadli. Co budeme dělat, králi? Musíme svolat rozprchlé vojáky. Vím,
Jedno místo. Znám jedno místo, ale nevím, jestli ho už neobjevil Garrick. Doufám, že ne. Panoši, vrať se do království a schovej všechny Severinovy muže. Pokuste se obsadit znova pevnost na strážném vrchu, pokud ji ovšem neobsadil Garrick. Já se tam pokusím co možná nejdříve za vámi dorazit. Králi,